Začnu zrovna ten B scénář. Tak, second run za Claire. Ale dám si to na standard, protože ty vole na ten hardcore mě to akorát vyšťavuje. Standard je ideálka, bych řekl. To je tak na 3 hodiny za Claire na standard, podle mě. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Don't shoot! Get down! Come on! What the hell is going on? Krásná jednička, baby. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Já si zase nebudu pamatovat ty kódy. Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield. Claire! Claire, are you okay? I'm all right. How about you? Can't stay here. It's not safe. Ty byla, ona vlastně začíná s tím revolverem, ten stojí za hovno. Ale zase ona tam má ten sirotčinec Claire plus toho šéfa té policie, ten, to je jako nice ten scénář za ní, ale to není tady v tom Bčkovým, myslím. Myslím, že to musíš hrát od začátku komplet za ní, to nepamatuju už přesně. Oh yeah! Leon. 3 náboje, no, to je úžasný. A má 5 nábojů do bubínku. Úžasný. To si fakt užiju. Ty vole, dokud za ní nemáš uzinu a granátomet, tak s revolverem, to je teda oproti Leonový pistoli, pěkný pain. A nabíjí je po jednom, ještě aby ne. Jaj, kleště. A pak tam je ten lepší revolver, myslím. Tyba to havarovalo už, to je rychlovka. Na normál používej jenom revolver. Hej, aby to byla challenge, dobré no. Jo, že se potkáte s Leonem. Ty jsi už kleště, pohoda. Hail to the king, baby. Leon! Claire! Hold on, I'll be right there. Okay. Už jsem si myslel, že neseběhne za mnou dolů, hova do jedno. Claire. It's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. To je top, jak prostě tady Resident Evil 2 má vlastně jako svým způsobem 4 scénáře. Podle toho, jaký jedeš hlavní a podle toho, jaký jedeš pak jako ten sekundární. A Resident Evil 3 má 1 jedinej, který je k tomu ještě na 4 hodiny a i tak za to chtěli úplně stejnou cenu, jak za tohle. Proč nepoužije ty kleště na ten plot? Hele, ve skutečnosti je to kvůli tomu, že Leon se chrání takhle před sekcem, aby nemusel pokračovat v Redfield v rodinný lince pro Chrise. On to dělá schválně, se od ní distancuje. Kdyby to byla Ada, tak ji pustí. Ale on tohle to dělá schválně. Díky zmrzlináři za 5. Ty vole, takových zombíků za ní, skončí cutscéna a jsou tady 4, to je docela pohoda. Tady někde byly náboje? Já jsem je neviděl, kurva, ale někde by tady možná měly být. Vzhledem k tomu, že tady máš jenom 3. Ne, tady je kytka, ale tak proč ne, no. Ne, jinak je to tady modrý, očividně. Tady ale ještě nezná Chrise. Kdo, Leon? No, to ne, no. Bing. No jasně, tady je hnedka ty vole.
Tenhle revolver, se kterým ona ty vole střílí od boku. Do toho jsou ty 45. Deluxe Weapon Edit. Nepní potřeba. Jo, tak s tím to už je jinačí. Kde byly ty náboje? Jdeme dovnitř. Medium, jestli se vyplatí zahrát? Nevím, já jsem to nedohrál, ale špatný to určitě není. Počkej, kudy mám se teďko kurva jde? To kolik jsem toho minul? Úžasný ty vole, fakt kurva, quick, fakt normálně, quick drop. Teď jak poješ, tak se dívej vlevo. Ty myslíš tohle, ale to je gnom? Teda to je Mr. Mýval. To nejsou náboje. Ty potřebuješ klíče, kurva, kde jsou? Do prdele, co po mně ta hra chce? My jsou tady dole a já jsem je akorát minul, nebo... Nechal si je v tom kumbále do píči. Hail to the king, baby. Ano jo, oni jsou celou dobu tady, jaj, ale on na mě nemohl počkat. Mladý leoparde, dík za půl roku, zeliačku dík za 11, díků, chlapci. Tak smooth s tím revolverem. Její magnum je absolutně skvělej. Teda nejlepší magnum byl v Resident Evil Village, ty vole, tam to je jako fakt porníčko. Pa, pa, pa. Tak. Jo. To říkal Baldwin taky. Ty čuráč. Do prdele, ty vole, tenhle on tady toho nechal, to je takový píčus. Neumí uklízet po sobě. Kokot jeden, toho bych nechtěla do domácnosti. Ještě štěstí, že spolu nikdy nebudeme. Protože Leon pro mě nemá vůbec oči. Ačkoliv by Chris byl rád, kdyby ho. Magnum je v Resident Evil 7. Tam můžeš vytočit z té klece. To byl jako jeden náboj, nebo co? Ty tam zůstaň, zmrde. Aha, rovnou Valve, OK. Jaj, ty vole, já mám málo místa na začátku hry. Co je za zvuk? Ten leze přes ten stůl, ty vole. Leon, Chris prostě, ten boulder punching asshole. Víč, už jsem discardnul. Chris! Boulder punching asshole! No, musím si uložit nějaký věci. Do píči, to musím najít fuse. Klidu jo, kluci. Pa pa! Pe. Okay, to je dobrý.
Tebe už jsem jednou, tady kropy. Vyčiští, no. Pan Wong mě tady invaduje, klasicky. Na hajzlíku něco bude, navíc teď sem legálně můžu vstoupit, protože hraju za ženskou postavu. Takže můžu legálně vstoupit na dámskou sekci. Jo, ty musíš tudy, má. Aha, skvělý. Ty vole, kurva, kdy dostanu ty vole vylepšení to? Což se necítí jako žena, Claire? Jste z 98. původně, to se ještě nikdo necítil jinak. Jak můžu být jak klidný u toho? Když to hraju po několikátý plus, je to můj job. Hezký klobrc. Ty vole, jsou náboje do submachínu a já ho furt nemám. Fuse super. More, ale jako ty vole s tím místem v inventáři, si teďko se mnou jako dělají, si ze mě dělají prdel, ne? Nějaký vtípeček? Ale on tam ten loot gentlemanský nechával pro Claire. No jo, no. Tak on nepoužíval luzinu, tak je to v pohodě. Tady není ani saveovačka. Jsou věci. Ten B scénář je krapet těžší než Ačko. No je, no, protože tady toho je míně, je to takový trošku víc rašnutý. Zapomněl jsem si doma batoh. Dohraješ to dneska? Ty vole, jako zvládnul bych dohrát na normál celý tadyhle ten B scénář, ale znamená to, že bychom museli... Však tam byl safe? Počkej, počkej. No jo, vlastně, teď já hraju na normál, takže nemusím mít... Já jsem kokot. Co jste mi způsobili vy? Tím, jak mě to nutíte hrát na hardcore, tak už nejsem zvyklý na standard. Vole. PTSD. Jako, když budu hrát do 4 do rána, tak bych tady ten Bčkový scénář za Claire prošel celý. Ale to nevím, no. To ještě uvidíme. Počkej, když to zkombinuju, tak mám handgun ammo, ale ne ty 45, ne? Ty by měl být ještě ten. Píča, to jsou náboje do úziny. Nic, no. Ty za 40 se nedají kraftit, no já si to myslím, no. Zrovna jsem to chtěl zmínit. Jo, teď je tady pan Wong, teďko za tebou nevidíš, Claire? Píč. A dá se zaměřit i pro kritikál. Myslím, že nejde. Sorry. No, bingo, první váček. Do píči, tohle z toho je scéna z původní hry. Here we go. Ne, tohle to není součást Rescue Squadu. Marvine, ne, nenutně to udělat. Jsem se lekl, že bude Rage Queen. Ne, no. Tady potřebujeme. Klíče nemám. To už je otevřený, jakže pohoda. Tu. Kurva, kde je uzina, ty vole, to bude v tom, ne? Ne, ve zbraňovém arzenálu je granátomet už, nebo není? To je jedno, to najdu. Čili, kolik je tady ještě lidí na streamu v tuhle stu nekřesťanskou hodinu, musíme to zjistit pomocí jednoduchého komandu, lomeno chant. Skvělý komand. Vynikající komand, skvělý komand.
Co je? Ty píčo, aha. To není dobrý. Ty docela preferoval, kdyby se tady objevil, až když budu mít huzinku. Nebo granáto. Drž hubu, ty chudu. Většina jsou boti. Okej, okay, kdo je bot, ať napíše Mr. Destructoid Club. Tím vždycky poznám, až se autentický bot, a ne reálný divák, který tady bude provádět komuniké. Hřišník Bitcoin, to nefunguje tady. Vykřišník Bitcoin určitě je nad 50k stále, takže je to dobrý. Dobrý, to si můžu dát do prdele už. Jasný, pamatuju si ty locker roomy, jeden flash. Clueless, 50k. To mě bude furt. Trošku zeleného. Dobrý výračka. Jedu jak nůž máslem. Drží se jen tak tak. Tak to je pěkně na píču. Čemu jsou dobrý ty prkna, tím zablokuješ ty okna a některý do těch, no některých těch choreb jdeš víckrát, jo? Tak si tím elegantně zablokuješ přesun zombíků. Ježiš, jak tohle to bylo. Se nepamatuju z Leonovýho playthroughu, kolik to bylo. Jeden je 9:15 něco. Nevím, jestli je tohle zrovna on. Ach jo, a je to tady. Jste MRG? Ne, to je na druhé straně. Si myslím, jo. Tady jestli to pac? Aha. Ne, není. Tady to je Ned Flanders. Kap je nahoře u těch skřínek. To není tady, to je před těma sprchama, myslím. Speedloader do SL6, takže to si nemůžu upgradeit. To se já neodevřu, já nemám klíč. Shit. Son of a bitch! Co mi to sem leze? Já nemám prknu. Ale jo, ono tady zrovna je. Tak, školu přeházíme. Hodíme tady jeden rychlej upgrade. Tada, speedloader, tohle si teďko nepotřebuju, tohle si to si nechám, nemám ještě uzinu. Healy mám. Tady já si to zrovna můžu použít, protože se tím dostanu do stores místností. Tohle zkombinuju. Nemám film. Co je tady dobrého? Aha. Jo. Jo, s tím speedloaderem už tam zajebe rovnou těch 5 nábojů, tak to je dobrý. Tady si to tady udělám, ať mám nějaký safe spot. Mrkneme se, co ještě můžu tady vytočit v ruletě. Ahojky! 1.06 je jeden, myslím.
Filmík, super. Kurva. 1.09. Nice, 45. Tohle neotevřu. Tady je granátomet. Hell yeah! Takže uzina je někde jinde, ty vole. Uzina bude... Kurva, já si to nepamatuju. Je lepší hrát jako první za Claire nebo za Leona? To je jedno, co chceš. Tak oni mají jinačí zbraně, takže ten playthrough je jinačí. Uzi je ve Stars, já si taky myslím, že tam by mohla být, no. Do prdele! Jako... Za Claire máš toho šéfa a ten sirotčinec. Za Leona zase máš Aidu, no, takže... A jinačí zbraně, takže ono obojí má smysl. V nejlepším případě je, to může zahrát obojí. Jo, to já vím. Taky bych si kousnul. Taky bych si dal. Ta prdelka je prostě k nakousnutí, vůbec se těm zombožroutům nedivím. Ale kdo z těch dvou je víc hot? No tak to musíš hrát za Leona. Zerej ne, díky za 34 měsíců, děkuji ti kamaráde za tvůj resub. Čau, co je tohle za hru? Dead by Daylight. Ty vole, náboje do granátometu, no. To je moc brzo. Skvělý. Zrovna jsem si hovoril, že mi to něco připomíná. No, tak teď už víš co. Claire vypadá jako Mia z Resident Evil 7, ale to je proto, že na tom engineu mají ty ženský podobný obličeje. To je i v Devil May Cry 5 vypadá Trish v obličeji jako Mia z Resident Evil 7. Protože to je všechno na tom, RE engineu. Já sedu na generátory. Já nedělám generátory, proto mě nenávidí, no. Píč, já jsem dole neudělal to. Ada je jiná, no tak Ada není jako Běloška, no. Musím jít dolů to, ještě otočit, kolik to bylo ten kód, 9.15. Do píči. 9.15.6, nebo 9.15 něco tam je dole, teďko to bylo na tom papírku, se na to podívám. 9.15.7. Pre za Leona je tam, myslím, pouch, tak možná by tam mohl být za Claire, abych měl víc místa. Teďko ze začátku to je pěkně, to je fakt potřeba to místo. To piči, ty vole, to jak byl na těch schodech, jebe! No, tak to jsem docela prdel. Jaj, a já nemám žádný granát ani. Co ti jebe?
Pěkně unlucky playthrough. No, no, dokud nemáš ty vole, dokud nemáš tu Uzinu nebo ten granátomet, tak to za tu Claire je docela bolestivý, ty vole, s těma revolverama. Slabý si, to je si psal. Slabý jako mladý. Když to zahodím, vezmu zrovna tu baterku, ať se proto nevracím. Tady ještě jedna červená potom. Teď se nenechám pojebat na těch schodech a bude to suprový. Už je tady. Dělej, nabíjej, ženská! Dobrý. Tak. Žiju. So far so good. Life is good, life is great. No. Má smysl tady studovat lore jako třeba v Dark Souls? Resident Evil má tunu her, což znamená obrovské množství lore. Acid Rounds byly v Resident Evil 3 úplně v píči. Myslím, že tady jsou v pohodě. Šel nahoru nebo šel tady? Jo. Kdyby šel nahoru, jak je to na píču, bude tam mířím, tak též. Díky Synix za 7 měsíců. Mr. X prohrál proti dveřím. No, tak on to prostě neprojde, ty vole. Z toho nemůžu blamovat. Jáčíme, když mu ustřelíš klobouk. Já už ho mám. Ježiš, tady ještě ten klíč. Koko, jde furt za mnou, to není příjemné. To je rychlej detonátor. Jak to vohne tu skříň, ty vole. To je top. Ty vole, kež bych si tohle pamatoval, no. Ah.
do píči, on už je tady ten kokot. Jesus, stay back! Nope! Chyba, to nestíhám. No, já potřebuji ty knihovny. No, to musím nejdřív mysnout tady, to musím nejdřív ztratit tohle z toho kokota. A zrovna se asi dozvanou jít probnout ten safe. Ty extra místa budou nice. Já jsem si namodoval Claire do lepšího oblečení. Aha. A do jakýho konkrétně? Nemám tušení, o čem to mluvíš. Proč bys si modoval do jiného oblečení? V téhle z tom je jí očividně pohodlno. Oblečení je možná silný výraz, no. Znáš latexový obleček? Aha. Ty vole, ve West Officeu ještě něco je, očividně. Aha. Ulala. Kurva, musím jí otevřít tu knihovnu. No ale uzina ve Stars není, ne, ona tam vlastně bude v tom. Ona je tam za těma mřížema. Ty píčo, ten tady není příjemně teda danej. Říkám, že tam bude ty vole stát ten manekín a místo toho tam je regulární skurvený zomb. Nice, to by šlo. Tady už bude díra po Leonovi, předpokládám. Abych já dvakrát neskočil na to samý. Ne, ty vole, prostě očividně tu díru udělala Claire. Ty je z té kontinuitě. Je příliš tučná. To co tam kurva spadlo jak pytel sraček? Tady jak sedí na prdeli. Píče, mám jeden náboj, to je na hovno. V knížici se nestřílí. Prosím, buďte potichu. Mrdám to Sekiro, dává mi to na prdel. V pohodě to můžeš se dělat, jak hrajou profesionálové.
takzvaných zero deaths. Ani jedno úmrtí za Claire. So far. Až na ty schody, to byl doslova glitch, kámo, jsem se tam seknul, to viděl, ne? Kurva, ty vole, jak byl tenhle ten, to taky by si směl pamatovat z nového playthrough. Turns a museum into a police station. Kdo udělá z muzea policejní stanici? Někdo, kdo chce, aby to vypadalo dobře, potom ve videu hře, Claire, to je snad jasný, ne? Ty jste 6211. To vypadá jako mapa z Dead by Daylight, ne? Otazník. Prosím. To je do čeho zásobník, to je do té úziny. Oh no. Kartička. Na granátomet. Oh yeah, baby. Dostala za mnou bejlík, já to úplně vidím. Aha, to je loser. Do píči, no to snad ne. OK, teď jsem tady jako docela dobře zmáčknutej. Nevá to, dodžnu. Přehodil mě jak pytel sraček. Poda. Jí to nevadí. Claire je zvyklá na takovýhle wrestlování. Takovýhle wrestlování by předvedla Leonovi, ale Leon nemá zájem. A Leon jede Sigma Male Workset. Do píči. Man. Začni toho Mistra X, díky. No kurva, já mám 4 náboje, ty vole. Ještě je tady Starvin Marvin. Tady není bedna? Kde se vzal Mr. X? Koho je to vynález? Tyhle koho asi? V té sérii to je docela jednoduchý. Je to můj vynález? Ne, můj smiley face. Já ho udělal. Dobře, ale já mám doslova 0 nábojů, ty vole. Může ta hra přestat klaunovat. A to mě vyhůl. To je zlej sen tohle. Počkej, on mě minul? Ne, tak docela. T-
Tak, si dáme ještě Stars, když už mám ten badge. Už máš dva náboje. Jo, teď mám dva náboje, teď je to dobrý všechno. Už se nestěžuju, všechno je Gucci, všechno je good. USB stick. Jenom. Krásno. No jo, vlastně ona má takhle malý zásobník ze začátku. This does not sound like Chris. Chci říct, že tohle nepsal Chris, Claire, a ve skutečnosti to byl jenom bait od Veskra. Proč? Protože tam připsal, až se objeví Leon, tak doslova musíte instantně souložit. Je to důležité, Claire. Vysvětlím detaily, až tu dorazím dom. Chris je teď momentálně v Evropě. Ne, asi Chris je v Evropě. A ještě se tam určitě podíváme. Za tuhle studěvu. Se mrkneme zrovna do Francie. Jednorožec. Má co? Kokot, vidím úplnou piču. Dvojice, váhy něco. Jel na dovolenou, přesně. Chris má dovolenou. Ty vole, já zjistím, co má ten Lion. To mě poser. Why you have to be gay? Ještě jednou dík za suba a preju vám hezkej zbytek rána. U tvojich streamů jsem zil a ziju svůj antisocial mizívot menší než 3 konecně zacal jsem vydelavat a mu zudat nějaký to dono. Uzívejte B, pane. Ovčáček, štveráček, díky dík za kilečko. O, kurva. Super. Teď to bude jumpovat. Haha. Džuknutej jak nic. Já si myslím, že remake Resident Evil 4 je zbytečný, no, ale to je nezastaví. To není do toho? Do čeho to je, do prdele? To je jakou zbraň, ty vole, ještě máš, že do ní je zásobník na 26 nábojů? Ještě tam pak má dál normální pistol. Super. Ale je Lion statue. Koruna, oheň, pták. Já mám všechny ty náboje. Dobrý, je to na 24, jak to je pohoda.
tedy ty pistole v garážích, jo. Pa, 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 pire, pa. No nic, dvě ráno, čet, je čas jít spát, podle mě. Dali jsme si tady hezky začátek, máme granátomet, máme uzinu, potřebuji už jenom doběhnout a předsvaknout lva a jdeme na první fight s Birkinem dole. Pak to jde ráz na ráz, pak je kendo stoky. A jsme Gucci Gucci Gang, baby.